Můžu pankerovi dát na záležitosti. Napiš tam ještě Čiuraka, ne? Ahoj. Ahoj. Nezakupni. To našli mramory. Mramory? Něco takovýho. Brambora. Vzdělal nová podlanu. Půjď tam šnejko. Už se dělej kamit. Nejškadečí barva, ty vole, kterou jste koupili, nesprávno. Roztrhnout jedním jebem. Dobrý den. Dobrý den. No. Jsi s Primalem koupal? Jo no. Jo no? Ty tak co si pamatuju. Jak to? Tak víš, jdeš se vycát, si do tebe někdo strká, to je hned. To je hned. Chceš koupit ty dlaždice radši, vole? Pozor, paži. To je čas. To je já. To je bus. Jsem vůbec neviděl to právě. Jasně, vole, už co, rádiu sám. Ej, to bylo brutální fotky s tím barákem zatím. No jo, dělej čura. Ty pičo mi jedi.